Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Demolish and Build Campaign 2017. A můžete vidět, že se nacházíme u našeho havarovaného kamionu, který už ale asi pravděpodobně odsud nevytáhnu. Takže dneska půjdeme udělat nějaké další zakázky, jak jsem teda sliboval minule v ETS-ku, kdo jste viděli. Tak jsem říkal, že budeme natáčet hned, jak přijdu, teda ještě než půjdu na pracák toho 15.5., což se nakonec nepovedlo. Protože jsem se nějak zadrbal s tím ETS-kem a pak jsem to chtěl ještě nahrát do stříháče, ale už jsem to ani to nestihl. A než oni by zas remcali, tak jsem si radši říkal, že Silver Bear a my chceme jít sem. Takže tu a vpravo půjdeme. Než bych tu zase jel týma hajzlama, tak to radši takto uděláme. Semafory až jedou i v noci, to už je vole jak v Karvině křižovatka u slunka, tak je toto pomalu. Máme zelenou vole. Nakonec se to nepovedlo, bo jsem si říkal, radši půjdu dřív, než by zase tam remcali na tom pracáku. A nakonec jsem byl celkem příjemně překvapen, že jsem dostal poměrně takovou, jak bych, dá se říct, laskavou referentku. Potřebujeme pásový jeřáb a ještě co si tam bylo. Jak to blbě kecám, tak pasový jeřáb a bager. Bager. Si to tady přivoláme. Všecko a pojedeme bourát, vole. Bager. Čeká se jenom podívám orientačně na čas. 11.01, no akorát jsem přišel. Bo to je celkem kus. Jak už jsem říkal v ETS-ku, tak je to poměrně daleko. Takže jsem docela dlouho šel. Bus mi samozřejmě ujel hned před prdeli, ale i tak to by mi moc nepomohlo, jedině v tom ohledu, že bych nemusel jít, protože jinak než bych to tím busem objel, bo on zase objíždí celé město, tak to by bylo na vejce. Tak, naše domovnice spadla ze židle u stolu. To je opravdu paráda. No to bude vážení přátelé, nějaká rychlovka tady toto, aspoň doufám, že se tu s tím nebudu srát nějak extra dlouho. Ale jinak celkem v pohodě, no. Říkal jsem mi o tom, že teda jdu na ty přijímačky, tak nakonec říká, že mě objedná až na srpen, takže mám pokoj dlouho od nich tam, jenom 20-25 jdu na nějakou si informativní schůzku, tak doufám, že tam nebude moc cigánů, ale co jsem se tam byl dneska podívat vůbec, kde to je, poněvadž jen pracák, to je takový 12-patrový věžák, tak jsem se byl podívat, kde to vůbec je, bo tam to tež je jak v labirintu. A ještě tam jsou jacísi zubaři vole nahoře a jakési kancly jinačí. Tak jsem se byl pojel, kde to je a celkem dost tam bylo jakože tak normálních lidí, tak to si myslím, že to bude v pohodě, no. Ale zase mě to zadrbe a to už je docela vysoké datum, no. Já, vážení přátelé, jak jsem říkal, tady toto natočím a ať to můžu potom vydávat a to a budu se potom už učit, takže aktuální videa nebudou, takže teďka natočím. Jinak příští díl nebude vaření z domovnicí, ale mimořádně ještě jeden Minecraft, protože já jsem tam dost pokročil teďka v Minecraftu. A myslím si, že teďka to bude více bavit i vás, protože jsem tam vymyslel spoustu práce, která tam je třeba udělat. Takže si myslím, že to bude paráda, no. Tak, ještě to tady rozmáčknu. Už na to prdlikáme. Co máme ještě dělat? Erko. Ježiš, zase šutry vole vytahovat. To zase bude určitě to bezzvukové, tady zase máme satelit vole. Tam.
Tam někde v mracích vysílá satelit. Čas kradě láskám ten podivný host. Mít sedm praků snad by šel se střelit. Tak, nasedeme do tohoto hajzla, jedeme. Ježišmarja, pardon, tady jsem vám přeparkoval omylem auto. Takže tak to se mnou je, vážení přátelé, no, takže příští díl bude Minecraft, tak se můžete těšit i přesto, že nemám moc velký ohlas, ale myslím si, že i tak se vám to bude líbit, jenom si vyměním na bagru zbíječku. Demoliční nůžky už máme koupené z minula, ale dneska se k tomu asi ještě nedostaneme, no uvidíme možná, jo. No ale mohlo by to dělat nějaký zvuk, to jsou asi takové ty extra nové bezzvučné šutry, vole, jak tak na to koukám. Ježišmária. Ale vážení přátelé, jako na tom pracaku celkem v klidu, poněvadž tam byli dneska normální lidi, ale jako někteří, ten tam přišel frajer, třískl tam dveřma. Někteří to, ale jako jsem příjemně překvapen, protože jsem myslel, že dostanu nějakou takovou nafrněnou babu, jak třeba měl táta, ale on měl jinou, protože on je datum narození 22, já jsem 5, takže jsem byl vínem, jak oni to tam tomu říkají, vínem boxu, no. Ale přesto jsem tam čekal, jak vole, na smrt, protože jsem byl na 10 objednaný a to, a přišel jsem a bylo ještě 3/4, takže abych tam byl ještě včas, tak jsem už tam vlézl, vzal jsem si ten lístek, no a nakonec jsem přišel na řadu až na kolem 1/4. Takže to tam mají opravdu inteligentně udělané. To třeba na tu poslední přepážku, kde jsou ty data, já nevím, od 26 do 31, tak tam nebyl vůbec nikdo celou dobu. Tak, už se nám to tady pomalu rozpadl oce, počkej, jak se to zvedá ten hajzl nahoru, tak. Ještě tady tento šutriáž tady rozmlátím. Ježišmarja, už nám to tady prásklo oce pod náma, vole. Jaksi. No, výborně. Už nám to tady popadává. Aj bouřka nám tu. Jinak v Minecraftu mám jedno veliké překvapení a to je to, že jsem tam udělal jedno takové opatření, že už nám tam v životě do našeho nejbližšího okolí nebude pršet a nebude tam bouřka, takže nám už nehrozí, že no tak už to rozsekni ten poslední hajzl. Tak, už tam mám plnou prdel tady tohoto. Tak, hotové, vážení přátelé, máme 19 litrů, ale nevím, kolik stojí ten domíchavač betónu. Tady to asi nebude ukázané, protože to je zase v tom našem základním. Sunry se volí. Tak, co tu máme dál? Copper Pits, ale to je zase to bourání, to jsme dělali teď, takže to nechcu, protože... Kovové armatury. To bychom mohli ale udělat, poněvadž to by mohlo být zajímavé, ještě se podívám, co je tu. A bourání baráku. A... Demoliční nůžky, nic, ty demoliční nůžky necháme na příště, jestli se nám to... Jestli se nám tu dneska objeví ještě nějaké jináčí zakázky, jestli přece jenom to nebudeme muset vzít, abychom měli co dělat. Takže mi přátelé, jak zaskočil v krku, jak se omlouvám. Zbourejte dům pomocí bagru, vole. A jedno ze 136 už máme splněno a přitom jsme ještě ten bagr ani nepřivolali, vole. Tak, bagr doručeno. Zbíječka už tam je napojena.
Takže aspoň jednu věc ušetříme. A kde je ten barák? Tady tato barabízna. Opět zase noc, jako to tady opravdu miluju. Přemístěte barely do kontejneru, to je prostě, to byl neřešitelný problém, aby si to vyhodili sami. Prostě nejde, vole, oni si na to musí najmout firmu, aby vyhodili dva posrané barely. Tak vážení přátelé, a tady tento jev můžete vidět tady u nás, když domovnice běží a je v řezníku ještě zavřeno. Tak, přesně tak, proklestí si to sama. Tady ještě jakési podsklepené to mají, kurde béle. Tak vytáhneme to nahoru a jdeme sekat dál střechu. Takže tak vážení přátelé, takže jak říkám, přetáčím to teďka předem, takže tento díl už není aktuální, mezi tím se toho mohlo spoustu změnit, nicméně musíte opravdu počkat až do toho konce května, to zase, ježišmarja, domovnice si usrala ve sklepě. Na konci května vám slibuju, že budu pokračovat zase ve větším rozsahu. To znamená, by mohly být i dva, možná i tři videa týdně, záleží zase i na vaší aktivitě, bude ten super tuk. Chtěl bych natočit zase další srance z mého dětství, už to je, jak říkám vždycky, mám už to nachystané, ale ještě se to zatím nepodařilo zrealizovat, protože to taky musí být na to ten nápad, nemůžu točit každé hovno, co mě napadne. Takže tak, no. A už se těším, až tady toto období, vážení přátelé, opravdu bude za mnou. Povím vám, toto je asi opravdu nejhorší rok, co jsem tak zažil. Že pořád jakoby ta nejistota, to čekání, no je to takové na pendrek. Takže doufám, že se mi zadaří. Já nevím, jestli jsem vám to minule říkal, ale já se nebojím ani tak toho, že bych to nezvládl na ten minimální počet, který je nutný k tomu projítí, ale spíše se bojím té konkurence, protože jestli se nahlásí moc lidí, tak já klidně můžu mít třeba 90%, ale přede mnou může být, protože beru 40, a přede mnou může být prostě třeba, já nevím, 39 lidí, nebo 40 lidí, co budou mít těch procent, 91 a výš, takže i když prostě není nic jisté, no právě, i kdybych se naučil sebe líp, tak prostě půjde taky o to, jak budou umět ostatní, no tak samozřejmě, kdyby se naučil na 100%, což ale není možné, protože, vážení přátelé, opravdu, jako musím říct, že mi teďka by se mi fakt jako hodil gimpl, protože se učím aj biolu, a to a ZSV a prostě to naše prosraná škola v Těšíně, to opravdu nemohlo to pokryt. No tak se víc strč, vole, to je stroj, kurňa. Tak už nám tam padají, vole, prkňáše do sklepa, takže si to vytáhneme zase nahoru. Pohneme to takto. Je to takto, pěkně to tady rozsereme všecko, no výborně. Tak, se to rozpadá krásně. Kde asi bydlela domovnice. A ten sklep bych určitě zužitkoval nějak jinak, no. Tam by se dala postavenka fajná dílna, dvoupatrová, vole. No jinak v dílně mám taky spoustu plánů na léto. Poněvadž zase bude probíhat. Ježiši Kriste, teď jsme se zadrbali. Zase bude probíhat u nás rekonstrukce, tentokrát už ne mého pokoje, ale... Tak co je, dořítí, ty vole, to je stroj, kurňa, za všechny prachy. Ježiši Kriste, to se neotočí tady přes tu sráčku betonovou. Ježiš, drť to už, ty hovado. To je rameno, vole, mouse nula, vole, zbíječka. No tak to, ježiši Kriste, děkuji, vole, že už to konečně projebal, tu střechu prosranou, vole. No, vytáhneme to nahoru, už to usekni, ten konec, ať už to mám z krku, do pytle. Ještě se stlumil teďka zvuk do prdele, tady s tím hajzlem, vole. Proč se stlumil ten zvuk, kurňa?
Hotové, počkejte moment, jenom pozastavím. Tak vážení počátelé, pokračujeme, se omlouvám, tam něco mi tam přišla, nějaká notifikace a ono se to někdy úplně nesmyslně se to stlumí, nevím, jak to mám, jako to, kde je ten kontajner zas? Tady vole, to je jako, opravdu, no vem se ty debile modrý. To je jako opravdu, kurdebele, polo, to je k***. Strž už to tam dořídí, ten posraný posraný barel, vole, ještě to jim tam jebnu, s prominutím. A tím to tam pěkně, tady jim to pobuchne, vole, no. Krásné, kde je ta druhá ještě, vole. To jsou, vole, ale hovada. Kde je ten barel? Tady, vole, už ho vidím. No, to byl fakt jako šílený problém. A bez toho, aniž by to tady zůstalo, nebo to ti debilové, vole, snobové, vole, uklidili, no, dobré, seru na vás už. Bez toho, aniž by to ti snobové uklidili, tak to by se opravdu, vážení přátelé, nedalo tam nic postavit. Kvůli dvou posraným barelům. Tak co tu máme? Silver Bear, to jsem říkal, že nechcu. Tyhle dva domy stojí. Dobré, no, tak jedeme sem. Tak, už jsme tu. To bylo rychlejší, než jsem si myslel. Jsem myslel, že zase to bude 2 hodiny načítat, jak má ve zvyku. Tak 2 hodiny to načítalo teď, ale nebyl to taky velice rychle, k mému potěšení. Moment, jenom se musím poškrabat na nose a nemůžu to ovládat bez, no nic, kašlu na to, potom to nějak doškrábnu, tak. Jdeme na parkovisko, přivoláme si zase bager, ten dneska je to takový bagrový díl. Jakýsi VXG 460, vole. To je asi jakýsi RX 460, vole, od Radeonu. Máme bugger od Radeonu, vole. Ježiš, tady zase je bordelu, vole, co nesmíme do něho vkouřit. Tak. Domovnice v Řezníku. Ježiši Kriste, to se nám tady, vole, rozpadá pod prdelí. Si domovnice taky přišla na návštěvu se podívat a pomoct nám s demolicí. Teď jak jsem šel na ten pracák, tak asi je někde v Kaufu, vole, nebo zase na nějakém gastronomickém výletě. Poněvadž okna výjimečně zavřené, což u ní není zvykem, protože i přesto, že byli v přízemí, tak jak jde pryč, tak ona si nechá otevřené okno do kořán, pustí tam rádio, vole, aby to vypadalo, že tam je a jde do prdele. Ale do toho jejího prosraného smradlavého bytu, tam by nikdo nelez. Protože to je fakt opravdu kentus, vole. Cigaret, to je takový smrad, ale už takový zahořklý, vole, to už ani není z cigarety takové normální, jak třeba někdo hulí na chodbě, tak takový smrad, ale to už je takový, vole, smrad, vole, jak to bylo vždycky na základce, jak jsme ráno chodili. Ježiši Kriste. Můj kamarád Pavel Hraško jistě si vzpomene, jak jsme chodili na webové prezentace, ještě s Blatoněm, vždycky na 7, ta uklízečky si vařili kafe a smrdělo to tam u toho, u školníka v bytě, tak to tam smrdělo takovým kafem, cigaretama a vole ještě tím saponátem, tak to je něco podobného, je u domovnice v bytě pořád, takže opravdu žádné to, ale teďka měla i zavřené okna. Což mě teda velice mě udivilo, takže asi se Šamstrem vyjeli někam na gastronomický výlet, no. Se jakási prezentace hrnců, ovšem naši domovníci se nikdo neodváží ani nic nabízet, poněvadž ona jak zahučí, tak všichni utečou, vole, aj ti největší šmejdi z teleshopping od Horsta Fuchsa by radši utekli, než by něco prodali, a i jeho výstí by před ní utekli. Také monstrum to jste ještě neviděli, vážení přátelé. Tak. No krása. Vole.
To je fajné, že to je, Demolish and Build. Nebo Demolition, já teď nevím. Demolish, myslím, že to je. Já si ten název nikdy nezapamatuju. Tak, no, už to do drbu. Tak, nahoru pěkně. A je to smetu. Tak, krásné, vole. Tak, vole. To pěkné, krásně to tady podrtíme. Já si myslím, že tohle by mohlo aj stačit. A jdeme ještě dorasovat ten druhý. Ježíš Maria. Vole, to se nám daří dneska. Kurde bele. Tak, ještě tady to rozsekáme pořádně. Doufám, že to bude stačit, že se nebudeme muset ještě vrátit tam k tomu dalšímu. Sice my jsme získali nějaké peňažky navíc, ale zase to nechci moc natahovat ten díl. Půjdeme se ještě podívat na ten domíchavač betonu a přijednou tam udělám nějakou údržbu, akorát tady to musím vyjet, tak se musím trošku na to rozjet. To je jak vole domovnice do kopce, kurňa. Musí roztlačit z 2 kilometrové vzdálenosti. No, ještě tady jsme cosi podrtili, ale to vůbec nebylo v plánu. Tak. Tak, výborně. 388. Ještě tady toto dodrbnu, jestli mi to bude zvednout, bude. Hotové, vole. Enter, konec. Tak, ještě na to je to cinklo naše, vole, komunistická kasa. Asi ještě nemáme EET. Jinak, vážení přátelé, teďka opravdu ani mě, který teďka vůbec nemám čas ani pomalu sledovat hokej nebo něco jináčího, tak i mě neminuli zprávy o našem oblíbeném Andreji Babišovi a o takových těch všech cípech v poslanecké sněmovně, takže teďka to taky o tom furt slyším. Takže EET a já nevím, takové nějaké dluhopisy, to je všechno na denním pořádku a sami Sobotka, vole, a takové debility, tak. Zakázky už žádné, jedeme se přenést do Sunrise Volley, jací si volí, domíchovač betonu, ale my tam nemáme zase orientační bod. To je nám podobné, tak jedeme na cihlová budova. Tak, už jsme u cílové budovy, tady tu budeme kupovat někdy příště. 15 tisíc. Tady, no... Ježišmarja, to je nějaké... Jo, aha, ono to tu ještě nestojí, tady to jsou jenom nějaké průmyslové svíně. Tak, my se vydáme zde, těchto 240 metrů, to už dojdeme. Nebo možná si tady můžu objednat jakýsi autiáž, dáme si náš tuk up. Náš tuk up, abychom se tam dostali, vole, rychleji. Pokud ovšem zase tady nenabouráme nějakou značku nebo nějakou káru, jsem chtěl říct. Nás to pěkně otočilo, vole. Asi jsme se srazili z naší domovnici, ježišmarja, vole. To jedeme asi na jedničku, kurňa, do takého kopce. Tak, tu jsou jakési stodoly jaše, tak tady zabrzdíme. Domíchávač betonu. 10 tisíc, to už jsme mohli koupit dávno. Nokia 3310. Zvedneme to, objevil jsem pozemek, na kterém bychom se mohli pustit do pořádné stavby. Umluvím o řádném domě, což už je mi jasné, kam pojedeme. Tam, kde jsme byli před chvíličkou. Ale dneska už tady nebudeme nic, vážení přátelé, nového začínat. To znamená, půjde jenom koupit tady toto.
vydám se zase ze všech peněz a příště si budeme hrát s domíchavačem betonu a demoličníma nůžkama. Tak, pěkně jsme to zapárčili. Konstrukcion, koupí toto. Zhutněte půdu silničním válcem, sklápěč, bagr. Což už sereme na to, necháme to na příště, nemovitost máme. Kolik máme času? No už moc ne. Začal jsem točit nějak kolem 11, vážení přátelé, takže ještě se přesunu na tábořiště 2. Odkud uklidíme zase tady po našich milovaných nájemnících bordel. V podobě tady těchto krásných, vole, latexových pytlů, kurňa, se smetím. Vole, zase tady jsou jakési konzervy od trenčanských parků s fazuljou. Takže to tady uklidíme a půjdeme zase do prdele. A příště se teda těšte na Minecraft. Opravdu to nebude to nuda, budu se snažit to udělat, kde je ten kontajner zase, kurňa. Budu se to snažit udělat zase takové zábavnější, zase s muzikou a to, ale bude tam opravdu spousta úkolů, takže se nudit nebudeme. Mám tam toho hodně vám zase co ukázat nového, pokročil jsem tedy už v naší oblíbené průmyslové čtvrti. Což je takový můj jeden z hlavních úkolů, ale mám jich tam spoustu. Zřídil jsem si tam takovou úkolovou zeď, kde si to už teďka všechno píšu na cedulky. Dal jsem tam i ty úkoly, vlastně co jsem říkal v silvestrovském díle, že tam, že musím nebo chtěl bych tento rok splnit, tak to tam mám. 2 úkoly, 4 a 5 už jsem splnil, což bylo to osvětlení a vypnout Peaceful. Sice to byly takové jednoduché úkoly, nicméně jsou teda splněné, což jsem rád. Začal jsem tam i něco s metrem dělat zase dalšího, ale to si ukážeme teda až v tom Minecraftu. Takže se na něho těšte. Já ho teda jdu asi natočit samozřejmě ještě teď, protože dokud mám čas. Ale vy se na něho těšte asi tak za takových nějakých cca 5 dní, takže uvidíme. Jinak doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, tak mi prosím vás dejte like, budu moc rád. Samozřejmě potěší jaké pěkné komentáře a odběry. A jinak to je ode mě pro tento díl vše. Uvidíme se teda, jak jsem říkal, už u Minecraftu. A poté zase aktuální videa budou na konci května, na začátku června. Takže se na to těšte, budu vás samozřejmě informovat, jak to všechno dopadlo, nedopadlo, co bude dál, co nebude dál. Potom budou prázdniny, takže zase toho bude spousta nového a spousta nás toho zase ještě spolu čeká. A mě taky. Takže se mějte už krásně, užívejte si života, buďte rádi, že nemusíte na pracách, pokud někdo děláte přijímačky, tak vám držím palce, to samé ještě nějakým maturantům, vím, že teďka někdy budou ústní ještě na školách, takže vám držím palce, ať to všechno zvládnete, mějte se nádherně a ahoj.